Tenhle čip jsem vyrobil tak a nakreslil, že jsem si vysunul podstavu, to je samozřejmě na rozměr, jak jsme zvyklí. Pak jsem ji na krajích zaoblil. Až poté jsem ji zkosil. Zde. Všechno to samozřejmě na rozměr. Poté jsem nakreslil kruh a vysunul ho do nějaké výšky. Tady dole jsem ho zkosil. Tam taky nebylo nic speciálního, akorát se to označilo. Tam. A tady z vrchu možná bych to mohl předvíst. Jsem dal zkosení. Já nevím, jestli to bylo zkosení nebo zaoblení. Vydržte chvíli. Když jste si to takhle po noci vynutili. Nečekaně. 10. Zkusíme to. Tady zadání 1, zadání 2. Toto je zaoblení. Takto poloměr se nastaví. Toto je zkosení. Hej. Můžeme dát 5. Zkusit, co to ježíš tak moc. Dokončit. A nazdar. Hotovo.